Tak jo, zdravím vás Duky, jsem u mého druhého dílu této parkour mapy. Možná jste viděli první díl a nevím. První díl byl celkem málo zábavný, protože jsem tam použila víckrát Game Mode, protože kvůli této věci, která se musí přeskakovat a mě to moc nejde. Ne, to je také krátké, bych řekl. Nevím, jestli to mám přeletět, nebo jestli to přeletět nemám, ale podle mě mám tak 5 pokusů, jestli to nedám, tak to fakt přeletím, protože já na to nemám nervy. Nebogo, vůbec nevím, co tím nadělat. Čekaj, já se zkusím. Já vím, co udělám. Si givnu věc. Nebojte, není to, co si myslíte. Počkat. To může být jiná věc? No, givnu třeba tohle. Ne, tak budu muset použít jinou metodu. To počkat fungovalo to? Jsem se nedíval. Ne, nefungovalo. Mám se použít jinou metodu. Ne, já jsem... Mapu určitě necháme v zachovatém stavu, tak jak byla. Až na tu zatáčku. Tak a už. Tak, můžeme jít dál. Můžeme jít znovu. Nebyl tam klej, nebyl? Tam je voda a tady. Tady je na lháčko. Já jsem ho vzal. Ne, kecam, nejsem ho vzal. Ne! Ej! Já se naštvu. Dělej. Se naštvu. Ej, já se naštvu. Himmel, Herrgott style, Himmel, au. Ne! Nevadí! Fakt možná budete říkat, že do komentíku napsat, že jsem lama. Takže jako musím dát jen z Game Mode, ale kdybyste tuhle mapu taky zkoušeli, tak byste zjistili, že jste tam měla co sobě nezistu. Pane bože, nás to vůbec nezajímá, protože my jsme borci. Ano, co to tohle? Nevím, jestli se tam budu postřelat. Jsem. Teď se nechám. Ne! Nevadí. Jdeme ale na začátek, abyste neříkali, že já spožívám Game Mode tak moc. No možná s propáčkou, i když... No já můžete cítit, jak se podle mě to úplně kvalitě prolámává. No prohýbá. Slíbil jsem, no neslíbil, ale řekl jsem si, že budu točit tak, tak. Ne! A je po mně, ty vado. Já se to doletím, protože mě se to nechce to. Že budu točit tak 3 videa, no, maximálně tak 3 videa za měsíc. To je akorát. Počkat. Jsem tohle přeletěl a to jsem dostal. Že to je tak akorát. A co to musím skočit? Počkej.
Už jsem tady byl. No to je jedno. Myslím, tady jsem spadl, ano, co je toho? Na vodu, ne? Jo. Oh my god, oh my god. Tak. Ne. Ty boko, naštěstí. Ano. Asi mám si tu hlínu, že? Když ji mám sbírat. Clay jsem mal rozbíjet, ten se nemusí sbírat. To vyjde na stejném, když to vyletím, a když to nevyletím, takže... Ne! Já jsem borec, ty bogo. Hej! Fuck you! Nevím, kdy tohle bude natočený. No. Teď celkem tmá, tak si běhnu nějaký světlík. Tak. Ne! Ne. Já jsem idiot. Nevadí. Idiot budu navždy. Aspoň pro vás lidi. Vůbec nevím, jestli se vám líbí moje parkour mapy, protože svědčou ty dislikey. Ne, jsou lajky i dislikey. Stačí vzít hlína, protože to se má sbírat. Nevím, proč se má sbírat hlína, protože to je jedna z nejlepších surovin v Minecraftu, dneska je jedna z nejdůležitějších. Tak. Už jsme uskakali pěkně kozozem toho. Tak. Au. To je. Teďka budu třečit. Ne, nedržím shift, a dám blbě. Můžete mě tady vidět, jak tady tak stojím. Ne. Yes! Jo! Oh my god. Ej, to jsem slepý, nebo to nic není? Aha. To bylo na schvál. Měl zmást lidi. Jsem měl odskakat tam nahoru. Na schvál a zmást lidi. Takže tam doletím. Hej, ale to ta parkour mapa je fakt od nějakého borce, protože té parkour mapy často nemývám. Ale ako se to má skočit? Oh, yes. Ha, já nejsem hloupý hlavu. To se nedá spadnout. Nedá, tak to jsem nevěděl. Myslím, že dneska bude konec. Teďka jdeme do těchto dírovač jdeme hlíny. Musíš mít alespoň 8 minut. Já mám 7 minut. Nevadí. Jedna nám pomůže. A co jako to uděláme, bude to nějaké TNTčko? Nemá to být do všech dír, mě teďka tak napadlo. Ne, jo, dal jsem dobře. Tak dneska jdeme. Dohrali jste tuto mapu, můžete se kouknout na můj kanál YouTube. Doufám, že jste si to užili. Zdraví Ondřej Hroch.
Zatím tam na N2 trápaná videa, ale vydám lepší. Hodně štěstí u dalších map. A to je? Jdem se zahrát. Jdem se zahrát. Je to ještě něco, je? Tady tímto. Tak já jsem se vůbec nemusel dívat. Ale dobrá parkour mapa si myslím. Vybuchnem celé tohle. Já vím, bylo to jenom jedna trapná místnost, ale mě to... Já jsem si to zapomněl ty. Počkej. So here's a number. So come in baby. Flint and steel se vezmeme. Bouchni. Bouchni. Haha. Nebudu... Oh my god. To je jedno. Nějak Google skin. Tak jo. Takže zdravím vás u dalších videí. Takže čau.